Masarykova společnost a ostatní demokratické organizace v Hradci Králové připravili pro občany shromáždění k uctění památky narození prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. To se uskutečnilo samozřejmě na Masarykově náměstí. Možností promluvit zde u příležitosti výročí narození prezidenta a osvoboditele si velmi vážím, ale jsem si zároveň dobře vědom toho, jak nebezpečný je to úkol a jak je také nevděčný. Slýcháváme totiž až příliš často hovořit takzvané elity naší doby krásnými vzletnými slovy, která všem působí tak prázdně. Během dne bylo současně možné uctít 70. výročí vyvraždění rodinného tábora v Osvětimi, a to zapálením 3792 svíček. 3792 je proto, protože to byl přesně ten počet lidí, dětí, starců, mladíků. To byl unikát, protože většinou v Osvětimi byli lidé selektovaní, v tomto táboře byli všichni dohromady, bylo to naprostá anomálie, až právě do toho tragického vyústění, a my chceme každou jednou tou svíčkou připomnout jednoho z těch lidí. Pro hradeckou veřejnost byla přímo na náměstí připravena i kulturní vsuvka, a to v podání malých zpěváčků z Českého chlapeckého sboru.